Chlapec vůbec jako nepije vodu, ten vlastně taky neuznává jako pitý. Pro něj to byla ta... Pryč, pryč! Slavu, slavu, slavu! Tam rangeři kontrolovali baťužek s vodou. No ale já si tak jako, mně přijde, že obecně to lidská populace hlupí. Dobrý, ramínko. Jakoby samozřejmě furt jde dopředu, ale věřím, že těch jedinců, co tvoří nějaký ten pokrok, je jako méně dobře, že dementujeme si. Hezky.